Pane senátore, řekněte mi váš názor na to, jestli lze v rezortu školství ušetřit 2,5 miliardy korun. Tak já dost dobře nerozumím tomu, k čemu chtějí dělat analýzu, možná k tomu, co pan ministr Dobeš pokazil doposud, ale teď my všichni víme, že podle všech průzkumů české školství je dlouhodobě podfinancováno. To je jeden ze zásadních problémů. Počkejte, rozumím tomu správně, pane senátore, že vy si myslíte, že to prostě možné není. Já si zcela rozhodně myslím, že pokud to Věci veřejné myslí vážně a pokud je priorita pro současnou vládu opravdu české školství a konkurenceschopnost, tak v něm nemůžeme dále škrtat. Znamená, jestli to je hlavní důvod, já si osobně myslím, že to byla záminka pana ministra, na kterou on čekal, jestli je to hlavní důvod, tak Věci veřejné by se měly sebrat a odejít z vlády. Zcela jednoznačně. A pokud tady paní budoucí ministrině nebo budoucí kandidátka na ministra, nebo já nevím, jak dál budou pokračovat, tak by měla říct zcela jednoznačně, jak se bude pokračovat v českém školství, protože učitelé na to čekají a není možné tady hrát dále ruskou ruletu, tak jak to hrál pan senátor. K tomu bezesporu dojde. Pane senátore, posuníme se ještě k dalšímu tématu, je to aktuální téma. Já ještě mohu tomuto se vyjádřit, protože já s tím zásadně nesouhlasím. Já to jsem pochopil už z vaší předchozí odpovědi, pane senátore. Já bych poprosil i paní poslankyni za TOP 09, i paní poslankyni za Věci veřejné, nechte prosím už regionální školství být. Tam řežete takovým způsobem, že už cáká krev. Když se podíváte na ten obrovský propad například na pomůcky, to je prostě něco nehorázného. Ale já vám poradím jiný způsob šetření. Podívejte se na předraženou státní maturitu, na vyhazování peněz. Dostat ke státním maturitám. Já vám ocituji to, co vy znáte, protože jste to napsal. Podle vašeho názoru by státní maturity měly být flexibilnější, efektivnější. Ano. Jejich otázky musí být jednoznačné a ověřovat znalosti na úrovni střední školy. Nechcete být konkrétnější? Celé jednoznačně, my už jsme jeden rozhovor na toto téma měli, ta státní maturita je jednoznačně předražená. Když jsem o tom hovořil, tak pan ministr si z toho dělal legraci a považoval to za obrovský úspěch, pokládal hlavu na špalek. Nyní vyšla zpráva NKÚ, že máme jeden rok státních maturit za 300 milionů. Opakuji, 300 milionů. Takže tady je jeden z prostředků. My nemáme na platy. Podívejme se na Slovensko, je 20krát levnější státní maturita. Další problém, který je, tak je ten systém. Když rozváží stěhováci státní maturitu bedny z papíry za 55 milionů, tak je to podle mého názoru nehoráznost. To je ta efektivita a flexibilnost. To znamená, ta zkouška by měla být elektronicky, neměla by být tímhletím způsobem. A není pro mě argument, jak říká pan ministr, že to spustil, protože to zdědil, tak to neměl spouštět. Zcela jednoznačně já to považuji za velkou zlodějnu a tady je jeden ze způsobů, jak ušetřit i do budoucna. A pane senátore, dobře, dovolíte, paní. Dobře, pane senátore, vy souhlasíte s tím pohledem? Souhlasím, to není pravda. Ty dopisy Evropské unie, Evropské unie, kdybyste je četla, tak jsou psány všechny takovým způsobem, že jako malé dítě, když chcete trošku někam posunout, tak ho pochválíte za malý krůček. Takže tam je pochvala. Děkujeme, že aspoň se snažíte to řešit. Není možné ale to řešit takovým způsobem, jak to řešil doposud pan ministr, že přejmenoval projekt, s kterým ho vyhodili a myslel si, že když se vrátí dveřmi, takže ho nevyhodí okny. Buďte konkrétní, pane senátore, co by měl nový ministr školství udělat, aby ten tok začal opět běžet? My jsme představili 4 alternativy a já jsem ochoten i to dát k dispozici novému ministrovi nebo nové ministrini, protože jedna z hlavních alternativ, která je teď ve hře, tak je i přesun a přealokace těchto finančních prostředků. My nabízíme 4 varianty. Jedna z nich je například do regionálních operačních programů, kde by byly vinkulovány na rekonstrukce předškolních a školních zařízení, tam, kde je to zapotřebí a je tam velký problém a velký převis. To je jedna z alternativ. Druhá možnost, kterou měla vláda na stole před půl rokem, tak to je přesun na Ministerstvo práce a sociálních věcí na rekvalifikace. Také je to možné. No a nebo se tedy zaměřit i na přesun přímo v rámci operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost. To znamená přesunout to do té prioritní osy, kde se čerpá, protože tam jeden z těch velkých hlavních problémů jsou právě ty národní programy. A já mám obavu, že z nich už potom cesta nepovede a teď je zapotřebí už se zaměřit na tu přealokaci, protože ty velké programy už nestihnete udělat, ať už tam bude sedět kdokoliv. Senátore, váš názor, měl by o tom rozhodovat Josef Dobeš, případně jak by měl rozhodnout ten nový ministr, pokud by měl rozhodovat? Tak Josef Dobeš už by o tom neměl rozhodovat vůbec a vůbec o ničem. A my jsme dnes v Senátu měli právě řešení té situace, protože pan Dobeš do toho vnesl chaos. My jsme tam měli zástupce jak Karlovy univerzity, která nabídla pomoc, zástupce akreditační komise, zástupce Západočeské univerzity a konečně jsme to dali do té věcné roviny.
roviny, ne do té politické a do té osobní, kdy bylo osočování. Tak řekněte, pane senátore, co by měl nový ministr udělat? Nový ministr samozřejmě musí teďko vyčkat na rozhodnutí soudních orgánů, protože my víme, že tam je několik trestních oznámení, bude to pravděpodobně řešit i správní soud a je zapotřebí tedy vyčkat, jakým způsobem se k tomu postaví soud, jestli zruší rozhodnutí pana ministra Dobeše nebo nezruší. Dobře. Ale zároveň, jenom poslední větu, jestli mohu, musí mít připravenou alternativu a jedna z těch alternativ je, aby i třeba Karlova univerzita měla garanci nad kvalitou a nad těmi studenty, kteří by najednou ze dne na den zůstali na ulici. Je nutné se postarat, jako stát ty studenty. Díky.